Ahoj, ahoj, přátelé, dnešní díl je slavnostní. Děkuji. Přesáhli jsme z Baxterhued magickou hranici 500 odběratelů. Ještě 500 a máme to od YouTube placený. Tak to by snad stačilo. Za stolik toho nebude. Možná si za ty prachy koupím rohlík. Nebo i dva. Zisk si z Baxterhued spravedlivě rozdělíme na dvě poloviny. Jednu půlku si vezmu já, protože jsem to celý odedřel, zatímco Baxterhued si lakovala nehty. A druhou polovinu taky já, neboť šetřím na rekonstrukci bitvy u Zamy, která proběhne letos na podzim u mě v obýváku. A věřte mi, ty sloni fakt nejsou levný. Třetí půlku dostane šimpanz ze zoo, který mi pomáhá se střihem. Ale momentálně je na odvykačce z banánového smoothie s kapkou rumu. Člověk si říká 500, to je dost, ale pak si otevře video opilé dívky na ruském kole z kanálu Putin, Vodka and Gravity, 3 miliony zhlédnutí. To si pak člověk říká, jestli neměl místo videopadu a photoshopu raději zvolit tequilu. A bikiny o 2 čísla menší. No ale já si naštěstí vystačím sám se sebou. Něco nového se dozvím a něčemu se přiučím. Teď už například přimontuju kameru na stativ i poslepu, což se mi ve strukturovaném CV bude hodit. Konkrétně v pasáži další schopnosti a dovednosti, kde mám prozatím pouze řidičský průkaz skupiny B. Těch 500 odběratelů to je jenom bonus. Ve výsledku totiž nejde o peníze, ani o ženy a slávu. Jde o tu posvátnou možnost dělat videa doma v pyžamu. A občas si u toho říct, tak tomuhle by dal Hannibal Barca palec nahoru. První punská válka, druhá část. V této části se nevyskytuje žádný šimpanz, ani banán, jenom meče a krev a fatální nedostatek Wi-Fi hotspotů. Jestli vám to zatím přišlo příliš hravé a nenáročné, tak se moc neradujte. Teď přijde historie. V předchozí části jste viděli. Zlotřilí Mamertíni, synové boha Marta, si zvou na pomoc Kartágo, ve snaze udržet si své vratké pozice v Mesáně na Sicílii. Poté mazaně pozvou i Řím. Talián Machiavelli byl zřejmě jejich žákem. Do akce je vyslán konzul Appius Claudius Codex, což, jak už víme, znamená v latině pařez. Navzdory nelichotivému přízvisku pařez nejprve poráží Hierona II., tyrana ze Syrakus, a poté kartaginskou armádu pod velením Hanóna. Hanó, kartáginský velitel, je za to po návratu do Kartága ukřižován. Tak totiž tehdy vypadala výpověď z pracovního poměru. Římané postupují dále do vnitrozemí Sicílie a zahajují obléhání města Agrigentum. Obléhání trvá 7 měsíců. Hlad a epidemie podrývají morálku obránců města. Na pomoc Agrigentu připlouvá z Kartága další Hanón. Mají jich tam dost, na každém rohu 2. Je to oblíbené punské jméno. Dochází ke krvavé bitvě. Sloni padají jako mouchy. Hanón ale přes veškerou snahu není schopen Římany porazit. Agrigentum je dobyto. Dosud byli Římané suchozemci. V roce minus 261 nicméně začali budovat mohutnou flotu Quinquerem, 5 veslic. První větší akce ale nedopadla nejlépe. Konzul Gnaeus Cornelius Scipio Asina, což znamená v latině osel, padl v přístavu Lipara Kartágincům do pasti. Lodě byly zajaty a Púnové mohli slavit. Bitva u Mílé. V bitvě u Liparských ostrovů Římané zjistili, že loď není totéž, co tlupa legionářů v brnění, dusající po schodech Kapitolu, a že veslo není klacek, i když s ním taky můžete praštit Púna po hlavě. Téhož roku ale došlo k převratné události, která změnila úplně všechno.
Hlavním hrdinou příběhu byl Gaius Duilius, druhý konzul pro tento rok. Můžeš se trochu odvázat, Bugs, aby to nebylo tak suchý. Ano, takhle klidně mohl vypadat. Byl to suchozemský velitel, který neměl s mořem větší zkušenost než průměrný Římán s chobotnicí na talíři. A přesto dokázal něco nečekaného. Porazil Kartágo na moři. Pomohl mu Corvus, neboli Havran, římský vynález. Obří otočná lávka s bodcem na konci. Lávka se spustila na nepřátelskou palubu a zaklesla se do ní. Fungovalo to jako námořní boardingová rampa. Jakmile se lodě spojily, římská pěchota přeběhla na nepřátelskou palubu. A z námořní bitvy byla najednou bitva pozemní. Ne, to je přehnané. No, dejme tomu. Ale kdybych byl ten konduktér, tak chci příplatek za rizikovou práci. Bitva proběhla u Mílé, dnešní Miláco v severní Sicílii. Římané měli cirka 130 lodí, nově postavených Quincverem. Kartáginci měli také zhruba 130 lodí. Ještě bych možná měl vysvětlit toho druhého konzula. Já vím, že to znáte, ale opakování je matkou moudrosti. V Římské republice vládli vždy dva konzulové zároveň. Každý měl stejnou moc. Aby si nelezli do zelí, museli se domlouvat a střídat ve velení. Třeba i den po dní. To musela být docela sranda, když jeden legionář říkal druhému: Včera jsme táhli s Gaiem Duiliem na sever. A ten mu odpovídal: No jo no, a dneska chce Asina zpět na jih. Úřad konzulů byl roční a ten rok se pak pojmenovával podle jejich jmen. Takže místo rok 260 před naším letopočtem by starověký Říman napsal něco jako za konzulátu Gaia Duilia a Gnea Cornelia Scipiona Asiny. Když se vybírali konzulové pro daný rok, byli vždycky dva. A když se pak zapisovali do oficiálních záznamů, psalo se první jmenovaný, prior konzul, a druhý jmenovaný, posterior konzul. Oficiální seznamy konzulů se nazývaly fasty consulares. Zapsané pořadí vůbec nemuselo odpovídat historickému významu ani hrdinství. Někdy rozhodovala výše věku, šlechtický původ, prestiž rodu, nebo prostě los. V seznamech v roce minus 260 bývá Asina uváděn jako první. Zřejmě kvůli tomu, že pocházel z významného rodu Cornelii, zatímco Duilius byl plebejec, čili méně nobl. I když Duilius byl hvězda, zatímco Asina spíš odstrašující příklad. Průběh bitvy. Kartágenci si byli sebou jistí, vždyť dominovali Středomoří už po generace. Římská flotila jim přišla jako spolek amatérů, co sotva udrží veslo v ruce. Ale ouha. Kartágenci se pokusili Římany obklíčit a narazit do nich. To byla jejich osvědčená taktika. Jenže Římané využili korvy a najednou byly kartáginské lodě jedna po druhé brány do zajetí. Během bitvy padlo přes 50 kartáginských lodí do římských rukou. Některé byly potopeny, jiné ukořistěny a zbytek uprchl. Výsledek a dopady. Bylo to první námořní vítězství v římských dějinách. Gaius Duilius se stal hrdinou republiky. Na jeho počest byla na Forum Romanum vztyčena kolumna rostrata, sloup ozdobený rostrami, tedy zobci z ukořistěných kartáginských lodí. Duilius také dostal výsadu, a sice, že ho až do smrti vždy doprovázel muž z pochodní a flétnista, když šel večer domů z hostiny, kde vyprávěl o svých udatných námořních činech, jak jinak. Je to něco podobného, jako kdybyste dnes dostali doživotní doprovod trubačů pro své cesty z firemních večírků. To měli náhodou ti Římané docela šikovně zařízeno.
No jen si představte, co kdyby ožralý vojevůdce pod mě upadl a rozbil si nos. To by byla mezinárodní ostuda. Duilius pak už žádné armádě nikdy nevelel. No není divu, nechtěl si to pokazit. Kartáginci byli porážkou umílé poměrně dost zaskočení. Kdo jim sakra postavil ty lodě, ptali se jedni. Zřejmě Neptun osobně, odpovídali druzí. Nebyl to ovšem Neptun, tak velké známosti zas neměli. Byla to náhoda a kopírovací talent. Prý se jim náhodou dostala do rukou ztroskotaná kartáginská loď. A Římané ji rozebrali na součástky a obšlehli. Postavili přes 100 kopií této válečné lodě, a to během pouhých 60 dní. Byla to taková malá průmyslová revoluce před naším letopočtem. Na stavbu lodí nasadili davy otroků a řemeslníků. Zázračný Corvus byl ale zároveň zbraň i past. Byl těžký a nepraktický. Zpomaloval lodě a činil je nestabilními. Když se rozbouřilo moře, Corvus mohl způsobit potopení vlastní lodi. Doopravdy se používal hlavně v prvních letech války. Později Římané tuto feature raději opustili. Historici se dlouho přeli, jak mohli Římané postavit tolik lodí za tak krátkou dobu. Správná odpověď zní: římská posedlost organizací, otrocká práce a neuvěřitelné logistické schopnosti. Loďstvo bylo budováno v Ostrii a dalších přístavech, prostě kde se dalo. A flotila pak směřovala k Sicílii, hlavnímu dějišti konfliktu. To, co Římané postrádali v mořeplavecké tradici, to si vynahradili disciplínou a tvrdohlavostí a schopností improvizace na hraně šílenství. My teď díky tomu máme jeden z nejikoničtějších momentů římských dějin. Vítězství suchozemců v sandálech nad ošlehanými mořskými vlky s páskou přes oko. Jak vlastně bojovali Kartáginci na moři? Lodě měli kovem vystužený příďový kloun, rostrum, řecky embolos. To bylo hlavní útočné vybavení válečných lodí typu trirema a později quinquerema. Útok musel být velmi přesně načasovaný a rychlý. Do boku lodi, ideálně do oblasti mezi vesly. Vyžadovalo to mistrovské ovládání lodi, koordinaci veslařů a dokonalou znalost manévrování. Posádky byly vysoce profesionální a vycvičené. Púnové často používali léčky, kterými protivníky donutili sešikovat se, a pak jim nacpali klouny do žeber. Klouny nebyly určeny k tupým čelním nárazům, byla to spíš chirurgická zbraň. Rychlý boční zásah, odlomení vesla, vyražení otvoru. A pak rychle pryč, než vás nepřítel chytne. Proto taky porážka umílé Púny tak bolela. V plaveckých závodech je porazil protivník, co neuměl pořádně plavat. Bitva u Sulky. Bitva u Míle Římany povzbudila. Zjevně mohli Kartágo porazit i na moři. Získali víru ve vlastní flotilu a pokračovali v jejím rozšiřování. Bitva proběhla v okolí města Sulky na jihozápadě Sardinie, poblíž dnešního města Sant'Antioco. Ostrov tehdy ovládalo Kartágo a Římané se tam začali tlačit. Kromě Sicílie byla i tato oblast strategicky velmi důležitá. Sardinie byla bohatá na kovy i zemědělskou produkci. Kartágo mělo na Sardinii silnou vojenskou hotovost, včetně posádek a loďstva. Římskou flotilu vedl Gaius Sulpicius Paterculus, tehdejší konzul. Kartáginským silám na Sardinii velel Hanno, zkušený kartáginský velitel. Přátelé historie, a je to tu, další Hanno. Já vám říkal, že je v tom strašný zmatek. U Kartáginců bylo Hanónů víc než oliv v salátu. Orientovat se v nich je velmi složité. Hanónové byli v Kartágu něco jako Kennedyové v Americe. Historici je někdy označují jako Hanno velitel, Hanno navigátor nebo Hanno starší, aby se všichni ti Hanónové nepletli. Takže bacha, tenhle Hanno není například ten Hanno, který vedl vojska v Hispánii.
během druhé punské války. To byl možná jeho synovec od vzdáleného strýce s tetou. Z nějaké jiné čtvrti v Kartágo City. Proč tolik Hanónů? No, u Kartáginců se jména dědila v rodinách, jako u Vikingů, nebo u středověkých šlechticů. Hanó znamená příznivý nebo milosrdný. Ve féničtině se to říká Hanan. Každá rodina vyšší vrstvy měla nějakého svého Hanóna. Byla to obdoba Janů ve středověké Praze. Jan Hus, Jan Žižka, Jan Roháč z Dubé, Jan Želivský. A aby to nebylo málo, Hanó je latinský přepis, ale ve skutečnosti šlo o různé podoby toho jména, například Hanun, nebo již zmíněný Hanan. Hanó od Sulky byl kartáginský vojevůdce a správce Sardinie. Měl na starosti nejen vojenskou obranu, ale i správu. Byl tedy vlastně takovým gubernátorem a vojevůdcem v jednom. Římané připluli se silnou flotilou. Kartáginci se jí pokusili postavit. Ale neměli už výhodu. Nejen kvůli ztrátám po míle, ale i kvůli nedostatku morálky a špatné logistice. Římané napadli a porazili kartáginskou flotilu a údajně zničili nebo zajali většinu lodí, čímž fakticky rozbili kartáginskou kontrolu nad mořem u Sardinie. Po námořní bitvě následovalo i suchozemské tažení, kde Římané zahnali Kartágince a zajali jejich velitele Hanóna, což byla pro Kartágo velká potupa. Hanó byl odvlečen do Říma a následně si jej Římané snažili vyměnit za své vlastní zajatce. Taková standardní výměna válečných vězňů to měla být. Kartágo ale výměnu odmítlo. Byla to totiž strašná hanba, že vrchní velitel upadl do zajetí. V očích mnoha starověkých civilizací, zejména Kartága, to bylo neodpustitelné selhání. Nevíme jistě, zda byl Hanó nakonec přeci jen vyměněn nebo propuštěn, ale v závěru byl pravděpodobně ukřižován. Popraven vlastními lidmi. Nechtěli ho vyměnit, no tak ho Římané pustili. Co s takovým chlapem? Prohrál bitvu a nechal se zajmout. No tak ho Púnové ukřižovali. Co s takovým chlapem? Kartágo bylo na své vojevůdce neskutečně přísné, zejména pokud selhali ve válce s Římem, což kontrastuje s římským přístupem, kde i poražený konzul mohl mít dál úspěšnou kariéru. Bitva u Sulky ukázala, že se Římané rychle učí námořnímu boji. Vítězství jim otevřelo dveře k Sardinii, i když ostrov fakticky nezískali hned, neboť Kartágo se nějakou dobu udrželo ve vnitrozemí. Sardinie připadla Římu až po první punské válce. Římané už po moři nepluli s třesoucími se koleny, ale s korvem a sebedůvěrou, což byl velký pokrok od dob vcelku nedávných, kdy si římští námořníci netroufali nastoupit na loď bez záchranného pásu z kozích měchů a kdy bylo moře pro Řím pastvinou bláznů. Skoro jako dálnice D1 u Prahy v pátek odpoledne. Sardinie se později stane jednou z hlavních obilnic Římské republiky, ale to ještě chvíli potrvá. Bitva u Tindaridy. Po bitvě u Sulky začal Řím na Sicílii dobývat severní pobřeží, kde mělo Kartágo silné opěrné body. Kartáginci zde drželi důležité přístavy Lilybaeum, Drepanon a Tindaridu. Tindaris, dnešní Tindari, byl starověký řecký přístav. Strategický bod ležící vysoko nad mořem na skalnatém výběžku. Kartáginci tady měli svou předsunutou námořní základnu. Odtud mohli kontrolovat pohyb lodí v Tyrhenském moři a zasahovat proti římským výpravám. Měli tu panoramatický výhled jako z pohlednice. Velitelem římské flotily byl Gaius Atilius Regulus. Když se Římané přiblížili ke kartáginské flotile, udělali jednu zásadní chybu. Část flotily se oddělila a zaútočila příliš brzy. Ještě než se celé římské loďstvo sformovalo. Prostě klasická římská horlivost.
Kartáginci pod vedením nejmenovaného velitele, záznamy jsou zde nejasné, využili této chyby a zaútočili na rozdělené římské lodě. Předvoj římské flotily rozprášili a několik lodí potopili. Ale jakmile dorazil hlavní římský proud, Římané přešli do protiútoku a průběh bitvy zvrátili. Kartáginci utrpěli porážku, ztratili kolem 18 lodí. Další 4 byly zajaty. Římané posílili kontrolu nad severním pobřežím Sicílie, což jim otevřelo cestu k operacím proti Lilibeu a Drepanu v dalších letech. Tindarida jako místo měla i náboženský význam. Byl zde chrám zasvěcení bohyni Kybelé. Ne, to si spletla s tím ruským kolem. Ano, takhle je to správně. Tohle je Kybelé. Tato bitva byla poslední velká římská výhra na moři, kde ještě Římané použili Corvus. Později s ním začaly být potíže, a to zejména v bouřkách a vlnobytí. Bitva u Tindaridy umožnila Římu posunout se blíž k Lilibeu, což bude jedna z největších výzev celé naší války. To ještě uvidíte. Tedy pokud máte zakliknutý odběr. Pokud nemáte odběr, neuvidíte nic. Obléhání Lilibea trvalo skoro 9 let. Tolik času ale vy jako odběratelé nemáte. Vy musíte kliknout na zvoneček hned teď. Bitva u Tindaridy byla vítězstvím spíš na papíře, než ve vodách Tyrhenského moře. Římané si odškrtli výhru, ale Kartágo uniklo s většinou flotily. Válka na Sicílii tedy mohla nerušeně pokračovat. Příště ovšem začneme bitvou u Eknoma. To bylo jiné kavčo. Gigantická námořní bitva, možná největší starověká. Římané tam porazili kartáginskou flotilu a drze se vylodili v Africe. Vážení odběratelé, zatímco jste koukali na video, přijali jsme z Baxterhude několik spěšných telegramů. Všechny se týkaly naší rekonstrukce bitvy u Zamy, o které jsem hovořil na začátku. Paní Zoofilie Bojovná z Telče píše: objednávám 1 lístek, stop. Chci sedět v první řadě, stop. Ideálně vedle toho šimpanze. Milá paní Zoofilie, také máme rádi zvířata, ale místo vedle šimpanze je již zabrané. Bude tam sedět Konrád Lorenz, který dorazil včera a přivezl si spacák, termosku a diplom z Oxfordu. Já pochybuju, že vám své místo na karimatce postoupí. Tady máme další. Pan Emanuel Podivný z Benešova u Prahy. Taky první řada. Ten zas chce sedět Baxterhude na klíně. Pane Emanueli, to bychom chtěli všichni, ale musím vás bohužel zklamat. Klín Baxterhude není certifikován pro veřejný provoz. A ještě jeden důvod, proč nemůžete sedět v první řadě. První řada má z úsporných důvodů pouze 1 sedadlo. Je to zahradní židle IKEA, kterou jsem montoval já osobně, čili to není bezpečné. Paní Efebofilie Švarná z Kroměříže ptá se, jestli v představení účinkují nějací mladí chlapci a prosí o telefonní čísla a adresy. Madam, náš kanál ctí klasické hodnoty, takže mladí chlapci se tam skutečně objeví. Chodí po scéně v bederních rouškách s voskovými tabulkami s čísly. Zde jsme se inspirovali profesionálními zápasy v boxu. Ale nemůžete je kontaktovat přes nás, pouze přes jejich zákonné zástupce. Přátelé, tak to je pro dnešek vše. My se s vámi loučíme. A hned příště vlítneme na tu bitvu u Eknoma. Tam prý bylo tolik lodí, že i Neptun mával bílou vlajkou. Tak ahoj.